Ahoj, já vás všichni vítám u nového videa, u nového wrap-upu, a to za 2 měsíce, za červen a červenec. Jak jsem říkala už v minulém wrap-upu za květen, tak budu spojovat tyhle 2 měsíce, protože v červnu jsem dělala maturitu a přijímačky na vysokou a kromě 2 knížek jsem doposlouchala 1 audioknížku, no celou jsem ji poslouchala, čili to byly jako 3 věci za ten měsíc. No ale za červenec se mi podařilo přečíst 7 knížek. Upřímně doufala jsem, že jich stihnu trošku víc, ale i přesto jsem ráda, že jsem jich stihla tolik, protože jsem mezi ně zakomponovala především ty, které mi v knihovně ležely už hodně dlouhou dobu, které jsou takové jako starší a které jsem si dlouhou dobu chtěla přečíst a teď konečně o prázdninách jsem na ně měla čas. Takže se pohodlně usaďte, já doufám, že se vám tenhle wrap bude líbit a jdeme na to. První knížku, kterou jsem v červnu přečetla, byla Zbohem armádu, je to knížka, kterou tady nemám ve fyzické podobě, protože jsem si ji půjčovala z knihovny, a je to poslední knížka, kterou jsem četla k maturitě, kterou jsem dočítala asi 2 týdny právě před maturitou. Je to knížka, kterou já jsem začala číst někdy ve druháku, a nějak mě vůbec nebavila. A potom jsem si ji dala k maturitě, protože jsem perfektně znala ten děj, měla jsem ho načtený, o čem to má být, uměla jsem fakt dobře rozebírat ty postavy a tak. A i přesto, že jsem to nedočetla, tak jsem se mi o tom mluvilo hezky, takže jsem si to dala k té maturitě, ale řekla jsem si, že tu knížku dočtu, protože jsem k maturitě chtěla jít s tím, že všechny knížky budu mít načtené, protože mě to jak bavilo, tak jsem to prostě chtěla mít splněné, že jo, prostě knihomol. No a ale musím říct, že to bylo docela utrpení tuhle knížku číst. Tahle knížka vypráví o americkém vojákovi, který bojuje na frontě ve Španělsku. Tam dojde k tomu, že on se zraní, skončí v jedné nemocnici a tam potkává dívku jménem Catherine, se kterou začne si takový románek, on ji jako ze začátku nemiluje, nechce s ní mít nic víc, chce jí prostě mít jenom jako milenku. No jenže postupně oni se do sebe zamilují a pak se rozhodnou, že spolu utečou pryč. Že on je voják, který prostě uteče z té války a ona dělá zdravotní sestru nebo takovou pomocnici. On vlastně spáchá tím jakoby čin, který je nezákonný, vojáci nesměli tenkrát utíkat z války, a ona vlastně teda utíká s ním a spolu utíkají do Švýcarska. Musím říct, že tahle knížka mi potvrdila nejenom to, proč nečtu knihy jakoby z války, protože za prvé mi to přijde smutné, to, co se tam děje, a úplně mě nebaví pozorovat to, co se dělo na té frontě. I když musím říct, že tady to až tak drsné nebylo a víc je tady ta romantická linka, která se mi však vůbec nelíbila. Bylo to naivní, bylo to pomalé, bylo to prostě hrozně laciné, mi to přišlo, že to bylo. A mně se to fakt nelíbilo. Četlo se mi to hrozně, myslela jsem, že tu knížku fakt odložím a nečtu, což se mi jakože hodně dlouho nestalo, že by to byla až takováhle averze. Nakonec jsem to ale dočetla a musím říct, že ten konec se docela povedl, ale i přesto nevím, jako, nechci úplně tady hodnotit to dílo hvězdičkami, protože přece jenom je to klasika a ty se hodnotí to trošku jinak mi přijde, ale i přesto bych řekla, že je to asi nejslabší knížka, kterou jsem za tenhle rok přečetla, protože mi prostě nesl ten styl psaní. A jasně, napsal to Hemingway, který je nositel Nobelovy ceny a tak, takže já do tohle radši šťourat nebudu, ale musím říct, že pokud si to chcete dát k maturitě, tak vám to úplně nedoporučuji. Jako, mluví se o tom dobře, ale prostě pokud si to fakt chcete poctivě přečíst, tak to není úplně jako příjemné. Ale zase, každému si něco jiného, mě to nesedlo, ale třeba někomu se to bude líbit. Sice jsem začala takovou kritikou, ale teď mám tady knížku, která mě naprosto unesla. A ta knížka je Jeden z nás od Shari LaPenny, což je autorka, která je dost známá, napsala psychotrilery jako například Manžele odvedle nebo Někdo cizí v domě. A je to autorka, kterou čte hodně lidí a já jsem se pořád k tomu neměla, protože anotace těch jejich thrillerů mě fakt děsily. Ale když jsem se dozvěděla, že bude vycházet tenhle a přečetla jsem si, o čem je, tak mě to hrozně zaujalo. Tenhle ten thriller, nebo psychotriller, vypráví o předměstí New Yorku. A na tomhle newyorském předměstí žije několik rodin a oni se vzájemně znají, ví o sobě různé věci, různě se přátelí, nemají se rádi někteří a tak. No a co se nestane? Na tomhle předměstí dojde k vraždě, protože jednomu manželovi zavraždí jeho manželku. A je jasné, že to byla vražda, takže se začne vyšetřovat vražda. Ale co všechno tak jako zamotá je to, že do dvou baráků dorazí dopis, ve kterém je napsáno: můj syn se k vám včera v noci vloupal, prohlížel si vaše osobní informace
nic neukradl, posílám tenhle dopis jenom, abyste to věděli, že u vás někdo byl, že se k vám někdo vloupal. To celé rozběhne to dění, protože někdo z těch lidí je tam vrah a teď se dozvídáme vlastně to, že byly poslány tyhle ty dopisy, hned na začátku máte vysvětlené proč. A vlastně, když si vezmete, že je třeba někdo vrah, že má doma nějaké tajné informace a teď zjistíte, jako, že se k vám někdo vloupal a zjistili, nebo jenom to, že třeba jste obyčejný člověk, který ukrývá některé informace, které nechcete, aby věděli ostatní, vaše rodina, vaši přátelé, tak vás to asi trošku vyděsí. Já musím říct, že ta anotace mě zaujala, ale vůbec jsem nevěděla, co od toho úplně čekat, protože právě ta anotace zní hodně zamotaně. I teďka doufám, že jsem vám ji vysvětlila dobře, ale je to skvělé. Je to přesně to, jak já si představuju ideální psychotriller, protože je to takové namíchané lehce s detektivkou, není to drsné, takže neteče tam moc krve, není to nějaké moc děsuplné, já úplně až takové ty mrazové psychotrillery nemusím. Tohle byla ideálka, protože to bylo fakt jako detektivka, že jste pátrali, kdo je vrah. Bylo to zapeklité, autorka si s vámi hrála, já jsem měla spoustu typů, postupně jsem je prostě seškrtávala, protože to nebyl ten člověk a nebyl ten člověk. Až na konci se teda dozvíte, kdo to byl, já jsem toho vraha odhadla asi tak jako stránku, než to řekli, takže si myslím, že jako autorka to napsala dost dobře, že vás dostane a tenhle thriller vám moc doporučuji. A u téhle autorky si rozhodně přečtu víc knížek, už mám ještě jednu další přečtenou, o které budu mluvit za chvilinku. Ale teď vím, že od ní bude vycházet ještě nějaká nová knížka, myslím, že příští rok a na to se určitě taky chystám. Jinak za tuhle knížku moc děkuji knižnímu klubu za zaslání na recenzi, protože fakt se mi líbila. A jo, dávám 5 hvězdiček z 5, fakt se mi to líbilo a myslím si, že takhle to má ideálně vypadat, jako ideální psychotriller. No a poslední knížku, nebo spíše audioknížku, kterou jsem za červen stihla, byla Smrtka. Od Neila Schustermana. Smrtka je knížka, kterou já jsem asi před 2 lety četla a naprosto jsem se do ní zamilovala. Je to knížka, která oblatila Instagram, kterou doteď čte spoustu lidí. A vzhledem k tomu, že já jsem se doteď nedostala ke druhému dílu, nebo teď už jo teda, ale já jsem se teď o prázdnách právě chtěla dostat k druhému dílu Nimbus, ale vůbec jsem si nepamatovala některé věci právě z prvního dílu, tak jsem si řekla, že je na čase se dát reading. A chtěla jsem zkusit právě audioknížku, abych to měla trošku v jiné formě. Knížku mi poskytli Tembr audioknihy, což moc děkuji. A musím říct, že jsem poslouchání té audioknížky si užila naprosto stejně jako samotné čtení před 2 lety. Smrtka vypráví o ideálním utopickém světě, ve kterém nikdo neumírá. Existují léky na všechno, když se zabijete, tak vás znovu vzkřísí, což znamená, když vás přejede auto, vlak, skočíte z mrakodrapu, oni vás dokáží vzkřísit, na žádnou nemoc se neumírá. Jenže aby nedocházelo k přelidnění planety, musí být ta populace nějak udržovaná a to zajišťují takzvané smrtky a samotný cech smrtek. Což jsou vybraní lidé, kteří mají právo kosit neboli zabíjet lidi. Jsou to lidi, kteří mají určitý počet na rok, kolik musí vlastně lidí pozabíjet, pokosit a to plní. No a hlavními hrdinami jsou tady Citra a Rowan, kteří jsou smrtkou Faradayem vybráni, aby se dali do učení k smrtkám a v budoucnu se jeden z nich stal smrtkou. Je to úplně úžasná knížka, protože on ji napsal chlap a on se zaměřuje, Neil Schusterman z toho mužského pohledu, takové fakt jako důležité věci. Samozřejmě je tam nějaká ta romantická linka, ale je spíš až na takovém jako posledním místě, zatímco se tady spíš zaměřuje na ty důležité věci, jako je otázka toho, jak by jednou mohla vypadat ta ideální společnost, jestli je dobře to, co se tam děje, ty problémy, jaké můžou nastat, když vznikne takovýhle cech smrtek a tak. Je to naprosto geniální a já vám to můžu doporučit jak audioknížku, tak i samotnou knížku. Já to miluju, fakt je to skvělý a už teď vám řeknu, že druhý díl byl ještě lepší než ten první a to jsem si myslela jako, že nejde. Jakože je to geniální, ale o tom až za chvíli, o Nimbusu, ale fakt pokud jste to ještě nečetli, přečtěte si to, ten hype, který okolo toho je, je oprávněný, je to fakt skvělý a doporučuji, mega moc doporučuji. No a přesouváme se teda na knížky přečtené za červenec a jako první tady mám supernovu od Mary Simerové, což je třetí a závěrečný díl
série Renegáti. Tato série byla naprosto boží, geniální, dokonalá a já nevím, co ještě. Každému tomu dílu jsem dala 5 hvězdiček z 5, což se mi snad podle mě ještě nikdy nestalo. A fakt to bylo dokonalý. Překvapuje mě, že to tolik miluju, i když tam nebyla nějaká extra, fakt jako hodně žhavá romantická linka, protože to já mám jako ve fantasy knížkách ráda. Tady to nebylo a vůbec mi to nevadilo, protože autorka to má tak geniální kvůli úžasnému světu, výborně vystaveným postavám, výborně vymyšleným postavám a jejich charakterům, tomu, jak funguje celý ten svět superhrdinu a tak, takže tohle je za mě geniální skvost. Nemůžu vám říkat, o čem to vypráví, protože bych vám vyspoilerovala celou tu sérii. Je to závěrečný díl, ve kterém se dozvídáte všechny ty tajemství, které postupně se jako tak naťukly v těch prvních dvou dílech. Jak jsem v minulém díle u protivníků říkala, tak je to superhrdinská, řekněme, sága, trilogie, která vypráví o renegátech a anarchistech, což jsou superhrdinové a padouši. A tyhle ty dvě frakce spolu bojují. Máme tady hlavní hrdinku Supernovu, která se infiltrovala mezi renegáty a chce ty renegáty zničit a ona sama je anarchistka. No a právě tady v posledním díle dochází k nejvíce zvratům, fakt to jako jede, je to nabité akcí. A docela mi bylo líto, že některá ta akce nebyla v tom ve druhém díle jako trošku přesunutá, protože tady toho bylo na mě hrozně moc a musela jsem si to dávkovat, protože mně přišlo jako, že jak kdybych přečetla jako další sérii, tahle ta jedna knížka je fakt jak za celou další sérii, jsou tam tolik neuvěřitelných věcí a byla jsem z toho fakt nadšená. Ten konec byl boží a já asi o téhle knížce udělám samostatné video, napište mi rozhodně dolů do komentáře, jestli byste o to stále, kdybych se o tom více rozpovídala, řekla vám ty důvody, proč je to geniální, proč to musíte přečíst a tak. Takže kdybyste měli zájem, dejte mi vědět, ráda to natočím a tohle, perfektní. Za knížku moc děkuju Albatros Media, že mi poskytli na recenzi, protože tohle byl taky skvost. No a teď se dostávám konečně k Nimbu, druhému dílu Smrtky od Neila Schustermana. Tohle bylo geniální. Já vím, že se zase budu opakovat, ale v tomhle videu vám představím hrozně moc skvělých knížek. A když jsem dočetla Smrtku, tak jsem si myslela, že další díly už tak geniální nebudou. Ale tohle bylo tak moc skvělý. Jakože co Neil Schusterman zase vymyslel. A jasně, bylo to pokračování na tu Smrtku, byl tam cech smrtek, ten svět, ve kterém teda smrtky ukončují životy a tak. Ale bylo to podané úplně jinak. Víc se ponořujete do toho cechu smrtek, víc objevujete to, jaké ty smrtky jsou, co dělají, jestli to dělají dobře nebo špatně. Je to prostě skvělý. A ten konec? Pane bože, to bylo... fakt jako ten konec byl výborný. Jako já jsem koukala úplně s otevřenou pusou, co Neil Schusterman vymyslel, protože bylo to geniální, originální, napínavý a já nutně potřebuji třetí díl, který by měl u Joli vyjít v prosinci, myslím, že 1. prosince, takže už se hrozně moc těším, protože tohle série je fakt skvělá a pokud jste nečetli, fakt vám to doporučuji a říkám, tenhle díl byl ještě lepší než ta jednička, jo. Ještě lepší. Takže toto moc doporučuji, přečtěte si to. Myslím si, že tahle série je pro všechny věkové kategorie, pro holky i pro kluky, tohle je taková ta jako univerzální věc knížní, takže doporučuji. V rámci nového projektu, který jsem vlastně spustila před tímto videem, který byl jakoby to minulé video, dočítám rozečtené knížky, dlouho rozečtené knížky, jsem se rozhodla, že se v červenci pustím do Kultyho od Mariany Zapaty. Byla to knížka, kterou jsem před rokem dvěma začala číst a nedočetla jsem ji, skončila jsem nějaké 120. stránce a nějak mě to přestalo bavit. Ale protože všichni tu knížku hrozně vychvalovali a já jsem si řekla, že chci fakt zjistit, co na tom všichni mají, tak jsem se rozhodla, že to dočtu. Tato knížka vypráví o fotbalistce Sal, která hraje za ženskou fotbalovou ligu v Americe. No a ona je od malička byla zamilovaná do Rainera Kultyho, což byl německý fotbalový legendární hráč, kterému je teď ale 40 něco, je 28 a už jako na Kultyho tak nějak zapomněla, i když všichni v jejím okolí ho pořád jako žerou, ale ona tenkrát do něho byla hrozně zažraná. Ona ho brala jako svůj vzor fotbalový a fakt si ho chtěla vzít a takhle.
No ale co se nestane? Ona jak hraje v tom týmu, tak jejich trenér jim oznámí, že tam jako pomocník trenéra nebo asistent trenéra nastoupí právě Colty, který už ukončil svoji fotbalovou kariéru a že bude tady jim dělat trenéra. Tak holky v tom týmu jsou úplně nadšené, že jim určitě bude Colty radit, jak hrát a tak. Jenže realita je úplně jiná, než jak čekali, protože Colty vůbec není takový, jakého se ho představovali, a jenom je komanduje a nebo jim vůbec neradí. Takže Sal a ostatní holky jsou docela překvapené, co jim to vlastně přišlo do týmu. Jenže Sal Colty ho začne pomalu poznávat, pomalu se začínají zbližovat a začínají se mezi sebou pěstovat takové pouto. Mariana Zapata je známá svými pomalými romantikami, takže když jsem do téhle knížky šla, tak jsem věděla, že to bude hodně pomalá romantika, ale že to bude až takhle pomalá romantika, to jsem fakt nečekala. Pokud chcete vidět můj úplný rozbor toho, co na tuhle knížku říkám, tak si určitě puste moje minulé video, kde to právě vysvětluju, co všechno se mi na téhle knížce nelíbilo, a mám tam i detailní updaty toho, jak jsem to četla a jak jsem se u toho docela trápila, protože to bylo hodně dlouhé a i když Mariana Zapata píše čtivě, tak se tam nic nedělo v tom příběhu. Colty mě vytáčel a ta romantika nebyla vůbec uvěřitelná, protože asi 480 stránek se nic nedělo a pak na posledních 20-30 stránkách se autorka snaží všechno vytáhnout a tu romantiku hrozně uspěchá, až jako nereálně, což se mi vůbec nelíbilo, že tam chyběly takové určité, mi přijdou jakoby fáze vztahu. Takže za mě tato knížka ne. Já jsem jí dala 2,5 hvězdičky a nemůžu vám ji doporučit. Přišlo mi teda originální to fotbalové prostředí, které se mi fakt líbilo, ale jak říkám, ten příběh hrozně stagnuje a nelíbila se mi ta romantická linka, takže tohle já vám nedoporučuju. Tohle nečtěte. A teď opět přicházím s jednou dokonalostí, kterou fakt chci, abyste si všichni přečetli. Jedná se o novou knížku od Colleen Hooverové, která nese název Pravda nebo lež. Jak víte, já Colleen Hooverovou miluju. I když u jejich knížek, co jsem přečetla, to mám půl na půl. Půlku z nich nemám ráda a půlku z nich naprosto miluju. Jakože mi ty knížky něco daly, že mě něco změnily a že se mi přijou fakt jako nejlepší, co jsem kdy četla. Ale pak jsou nějaké ty, co se úplně podle mě nepovedly. Tohle ale rozhodně patří těm, co se naprosto povedla. Je to její první thriller, první psychotriller. Ona, jak víte, jinak píše romantiárny. A proto, když jsem do toho šla, jsem se decentně bála, že se to nepovede. Ale to, co Colleen tady vytvořila, bylo naprosto dechberoucí. Jakože fakt vážně. Tato knížka vypráví o mladé spisovatelce Lowen, která není moc známá. Napsala sice pár knížek, ale ty knížky jako se moc neprodávají, není jak slavná, jenže teď jí došly peníze, které ona potřebuje, aby vůbec měla na bydlení a živobytí. Ale dostává se jí nabídka, jak by ty peníze, hodně peněz, mohla získat. Od jednoho nakladatelství dostane nabídku, že by mohla dopsat jednu thrillerovou sérii od známé autorky Verity, která právě tuhle sérii několik let píše. Ale že teď se té Verity stala autonehoda, díky které nemůže tu sérii dopsat a tím pádem to nakladatelství vlastně přichází o spoustu peněz a potřebují někoho, aby to právě dopsal. No a když Lowen teda dostane tuhle nabídku, tak ji teda přijímá, i když tu sérii předtím nečetla, i když teda jako se toho bojí, ale fakt potřebuje ty peníze a za tohle má slíbeno hodně peněz. A aby získala nějaký ten materiál k té sérii, tak jede k Verity domů, kde Verity bydlí se svým manželem a synem. No a Lowen tady v jejich domě nachází autobiografii samotné Verity, která se nejspíš nikdy nikomu neměla dostat do ruky. Je to autobiografie, ve které jsou nejděsivější tajemství samotné Verity, ve kterých se píše například o jejich dvou dcerách, o dvoučatech, které už nežijí, a o spoustu dalších děsivých věcech. Tohle je tak moc skvělá knížka. Je to knížka, při které vám asi bude trošku běhat mráz po zádech, ale já jsem tak milovala číst ty kapitoly, kdy byla ta autobiografie, kdy vy jste se dozvídali o té Verity.
jakože to bylo tak skvělý. A prostě každou tou stránkou to bylo děsivější a děsivější. A pak na konci přijde jedno velké boom. A úplně se ten celý příběh otočí o 360 stupňů. A vy najednou koukáte a říkáte si, co je pravda a co je lež. Proto si myslím, že tenhle název je úplně geniální, jako pravda nebo lež. Ono se to v originálně jmenuje Verity podle té autorky, co je po autonehodě, ale já si myslím, že tohle je dost dobře vypovídající název. Fakt si myslím, že autorce se to povedlo a rozhodně bych chtěla, aby napsala další thrillery. Myslím si, že ještě jeden napsala, že není u nás právě v Česku přeložený, tak doufám, že třeba se přeloží. A chtěla bych moc poděkovat knižnímu klubu za zaslání i této knížky, protože tohle je skvost a prosím přečtěte si to, asi na to udělám samostatné video, abych to pořádně rozebrala, protože tohle knížka je fakt jako skvělá a doufám, že si ji spoustu lidí přečte. Jak určitě jste spoustu z vás dali na mě na doporučení, když jsem mluvila právě od stejné autorky o knize Námi to končí, tak tohle si přečtěte taky, fakt jako užo. A jestli se ptáte, kolik hvězdiček jsem knížce dala, tak jsem dala 5 hvězdiček z 5. I přesto, že ta knížka jakoby v některých věcech tam má takové menší chyby a určitě není jako bezchybná, tak si myslím, že tou zápletkou a tím plot twistem je úplně perfektní. Takže za mě doporučuji a jo, prostě já tomu nemůžu nic vytýkat, protože to bude taková nová guilty pleasure. Další knížku, kterou jsem přečetla v červenci, je Nevítaný host od Shari Lapeny, od té, od které jsem četla Jeden z nás, tu, kterou jsem vám tady před chvíli ukazovala. Tohle je další thriller, který ale spíš víc než psychotriller nebo tak směřuje do žánru detektivek. Pokud jsem to správně slyšela někde, tak tato knížka byla napsaná v duchu Agáty Christy nebo jako na její počest a tím pádem si myslím, že se bude líbit všem milovníkům Agáty Christy, protože to fakt bylo napsané v takovém stylu. Tato knížka vypráví o jednom hotelu, který je na samotě a jedou tam ještě tak jako postaru, že tam není internet, že tam není signál a lidi se tam jezdí jako odpočívat a snažit se tam fakt dodržovat takový jako, jak to říct, aby byli odtržení od okolí, od měst a tak, že tam fakt lidi přijedou relaxovat, oddechnout si od všech a tak. No a do tohle hotelu na víkend teď přijíždí skupina 10 lidí, jsou tam páry, jsou tam kamarádky, jsou tam snoubenci. No a co se nestane? Vypadne v noci elektřina, vypadne proud a ráno se zjistí, že jeden z hostů byl zabit. A vzhledem k tomu, že venku je obří sněhová bouře a nikdo se k tomu hotelu nemůže dostat, jak tam právě jak jsou odtržení jako fakt od světa, jak jsou hodně daleko od civilizace, tak ty lidi tam spolu zůstanou uvězněni s vrahem, který je někdo mezi nimi. Nejdřív se to zdá, jakože je to jenom náhoda, že ta osoba, která umřela, že se to stalo náhodou, ne že by někdo zabil. Jenže potom se stane další vražda a jim už je jasné, že tohle rozhodně náhoda není a že někdo opravdu mezi nimi tam začíná vraždit, že mezi nimi je vrah, který může zabít kohokoliv z nich. Já jsem se do této knížky ze začátku hůř začítala, protože se tam velmi rychle střídají pohledy, střídá se tam vlastně těch 10 hlavních postav, které přijedou do toho hotelu a potom i další, které se tam objevují. A to mi dělalo teda trošku problém se do toho začíst, ale jinak pak musím říct, že jak se to četlo, tak to bylo fajn. Bylo takové rychlé, útržkovité, hodně to jelo, musím říct, že to mělo spát, že to odcípalo. Ale přiznávám se, že Jeden z nás mi od autorky sedl víc, protože to byl takový jako plynulejší příběh, šlo se víc do hloubky, byla to taková jako fakt thrillero detektivka, zatímco tady jako ano, zjišťovalo se, kdo co udělal, ale přišlo mi, že vy nemáte vůbec šanci přijít na to, kdo tam je ten vrah, protože až na konci se dozvíte, že je to něco z minulosti té postavy a oni tam postupně jako se odhalují různě, co každá ta postava jako jim měla v minulosti problém a podle toho pak se zjistí i ten vrah.
Já jsem měla nejdřív jeden tip na vraha, ten se nesplnil, ale na druhý pokus jsem to už tipla a uhádla jsem to, ale ten motiv jsem neměla šanci zjistit, což mi malinko vadilo, protože já ráda i odhaduju ty motivy. A jinak musím říct, že to bylo fajn, že se mi to hezky četlo, dávám tomu 4 hvězdičky z 5. Jak říkám, nemělo to na to jeden z nás, kterému jsem dala plný počet, ale myslím si, že je to takové jako fajn načtení a užila jsem si to. Takže já jsem spokojená a fakt je to na styl Agáty Christie, takže kdo jí miluje, kdo miluje její knížky, tak tohle myslím si, že z tohohle bude úplně unešený. Za knížku bych chtěla moc poděkovat knižnímu klubu. Předposlední knížku, kterou jsem v červenci přečetla, je básnická sbírka od české autorky Ellie Fever a nese název Jak bubly fuk ničil životy. Mě samotná autorka oslovila, jestli bych jí knížku nezrecenzovala a já jsem na to kývla, protože se k tomu váže takový příběh. Já jsem jí asi nevím, před půl rokem tuto knížku někoho viděla, viděla jsem ji i na databázi knih, ale nezapamatovala jsem si ten název, i když jsem si ji hrozně moc chtěla přečíst, takže si pamatuju, že jsem ji pak všude hledala, ale jak jsem si nepamatovala ten název, tak jsem nevěděla. No a potom mi samotná autorka napsala a já jsem byla z toho hrozně nadšená, protože tohle fakt, to jsem si moc chtěla přečíst. Jak víte, já miluji moderní anglickou poezii a teďka jsem chtěla právě vyzkoušet i tu českou, takže jsem ráda, že jsem k tomu dostala příležitost. Tahle sbírka je skvělá. Je ironická, je sarkastická, je lehce depresivní, ale je v něčem taková jako vtipná, řekla bych, že je hořko-sladká hodně. Autorka tam píše o klucích, do kterých se zamilovávala a se kterýma jí to nevycházelo. Píše tam o různých takových těch trablech, které mají puberťačky. A já si myslím, že pokud to bude číst nějaká holčina, tak se v tom určitě najde. Myslím, že každá z nás si tam najde nějaký problém, který v pubertě zažila, což se mi líbilo. Problémy s klukama, takové to zamilovávání, které se pak jako pořádně úplně neplní, nenaplňuje se nikdy s těma klukama, pak třeba ani nechodíme, to se děje podle mě často, takže mně se to moc líbilo. Dala jsem tomu 4 hvězdičky z 5, ale myslím si, že je to jenom takový hodně můj subjektivní názor, protože 5 hvězdiček dávám vždycky takové té poezie a la Atticus, takové to hodně sluníčkové, u které se člověk culí a tak. Zatímco tohle je takové fakt trošku ironické, ale mně se to mega líbilo. Moc se už těším na druhý díl, který autorka slibuje, že teď brzo vydá. Takže brzo vám snad tady ho budu také recenzovat. A taky si myslím, že pokud chcete začít s moderní poezií a třeba se bojíte jít do té anglické, tak tohle je skvělý začátek. Je to fakt dobré, čte se to rychle a navíc autorka si knihu sama ilustrovala. Má tam fakt krásné takové malé malbičky. Je to, docela mi to připomíná, když máte třeba Milk and Honey, takové ty obrázky tam a fakt se mi to líbí. A ta obálka, kterou si autorka mimochodem taky dělala sama. Boží. Takže já moc děkuji za knížku, fakt jsem si ji užila a těším se na druhý díl. Doufám, že bude brzo, protože tohle bylo moc fajn. No a poslední knížku, kterou jsem za červenec přečetla, je Diabolik. Což je knížka, která vyšla už hodně, hodně dávno. Ale já jsem se k ní dostala až teď. A zase v rámci dočítám rozečtené knížky. Tato knížka vypráví o Diabolikovi, jak nese název, což jsou stvoření, které jsou geneticky modifikované a vyrobené tak, aby chránili určitého jedince, ke kterému se připnou takovou chemickou vazbou. Hlavní hrdinkou je Nemesis, která je Diabolikem, která je touto chemickou vazbou připoutána k Sidonii, což je dívka, která je dcerou vesmírného senátora. Je to sci-fi, která se odehrává ve vesmíru, proto je tam několik takhle jako senátorů a různých takových vesmírných jako něco jak prezidentů, jak to říct, a ti právě si vládnou na takových svých kolodích, planetkách a tak. A tato Sidonie je dcerou senátora, který úplně nedělá to, co by správně měl. Protože celému tomuhle seskupení vesmírnému velí imperátor, který má určité pravidla a požadavky na ty senátory. No a on tenhle senátor docela porušuje už tím, že je kacíř a že dělá takové různé věci, které jdou proti náboženství, které v tom vesmíru mají. No a ten imperátor se na něho hodně naštve a řekne mu, že chce, aby mu poslal svoji jedinou dceru Sidonii a že ona prostě bude u něho na dvoře. Jenže senátor i jeho manželka vědí, že jejich křehká Sidonie tohle nemá šanci přežít, protože to, co se děje na dvoře imperátora, je opravdu drsné.
No a tak se rozhodnou, že tam místo ní pošlou Nemesis, jejího diabolika. Nemesis je stvořená totiž k tomu, aby chránila Sidonii za každou cenu, aby ji milovala úplně nejvíc na světě a právě byla pro ní ochotná klidně i zemřít. Proto Nemesis souhlasí, že místo Sidonie pojede k tomu imperátorovi, jede tam, no a k tomu se tam seznamuje s jeho synovcem, Tyrusem, a postupně tam tak něco jako vzniká, to vám tak jako naznačím. Tahle ta knížka mi přišla, že takových těch prvních 100 stránek mě fakt bavilo, i když bylo začítání jako do toho světa, bylo to trošku pomalejší, než jsem se do toho dostala. Pak do strany asi tak jako 180-200 mi to přišlo lehce nudnější. To jsem si myslela, že to bude taková průměrná knížka. Jenže posledních asi 170-180 stránek to naprosto vytáhlo. Tam byl jeden zvrat za druhým. Byla tam skvěle udělaná romantická linka. Tady je romantická linka, která by měla jít příkladem všem knížkám, protože nebyla nějak extrémně přeslazená, byla prostě reálná a mně se moc líbila. Takže pokud chcete fakt nějakou extra dobrou romantickou linku, tak tohle doporučuji. Nakonec jsem se knížce rozhodla, že dám 4 hvězdičky z 5, protože jak říkám, ten začátek byl mě lehce nudnější a nějaké ty stránky byly trošku jako o ničem. Ale jinak ten svět je originální, je to sci-fi a navíc ty postavy, mně se to hlavně líbilo díky těm zvratům a díky těm postavám, které jsou skvěle napsané. Takže za mě tohle je moc příjemná knížka, sice jsem se z ní nesedla na zadek tak jako spoustu lidí, vím, že někdo ji úplně totálně žere, ale já si myslím, že je to moc fajn sci-fi, pokud chcete zkusit v takovém žánru si něco přečíst, tak rozhodně doporučuji, i když musím říct, že v tomhle žánru se mi třeba víc líbila Illumine a Gemina, takže jenom můj názor. Jinak Diabolikovi vyšel i druhý díl, do kterého se ale asi pouštět nebudu, protože na něho jsou hrozně velké kritiky a já si to asi radši nechám takhle jako fajn, hezké ukončení, abych si to nějak nepohoršila. Vím, že spoustu lidí říká, nečtěte ten druhý díl, úplně si to zkazíte, takže já zůstávám u tohohle. Mimochodem, nádherná obálka a pod přebalem je to ještě takovéhle. To je za mě pro dnešek všechno, já doufám, že se vám tenhle wrap-up líbil, budu ráda, když mi do komentářů napíšete, jaké knížky jste četli a jaké na ně máte názor, nebo na jaké se třeba chystáte, četla jsem hodně takových známých a docela už starších, takže mi určitě napište své názory, protože jsem si jistá, že jste je určitě četli. A doufám, že u příštího wrap-upu vám představím ještě víc knížek, protože zase pro jich doufám stihnu mnohem víc. Ale uvidíme, jinak doufám, že dokonce ještě prázdnin natočím pár takových speciálnějších videí, jinak budou teda wrap-upy a určitě mi napište, pokud byste měli zájem o nějakou speciální recenzi na knížku, kterou jsem teď nedávné době četla, ukazovala ve wrap-upech, jak říkám, mohla bych udělat na celou vlastně trilogii Renegáti, pak na Pravdu nebo Lež a tak. Takže to je ode mě pro dnešek vše, mějte se moc hezky a já doufám, že se uvidíme u příštího videa. Ahoj!